přijde ti touny za 70 mega a dovedeš si představit, co o, nebo dovedete, co se bude psát prostě v Mirroru a v sadu, že si Chelsea zaplatila za Gamblera a takovýhle keci, takže... Kámo, nevím, já no. třeba si myslím, že, že rea... pokud do Realu nepřijde Mbappé, tak oni, já si myslím, že po něm půjdou, protože oni budou potřebovat totální útečníka a teď to vidíš, že jo, prostě potřebují toho útečníka. Za tu finanční fair play chápu, že vzali Evertonu body, protože tam už ty jiný kluby jdou do protestů, že vlastně přišli o peníze kvůli Evertonu, že, ne, že vlastně Zostupili třeba Evertonu... přesně, jo, takže to už je jako finančně napadnutelný, ale za prostě platby agentům, což s tím toto je spojený taky, proč vrát teď momentálnímu jako klubu body mi přijde, nevím, jako chápu, že to je třeba nějaký, jsou nějaký pravidla, ale přijde mi to jako na hlavu postavený. Ahoj, vítám vás u nového podcastu, dneska jdeme o Chelsea, klasicky vás zdraví úderná dvojka, velká práža, ahoj. Ahoj, a dneska jedeme o Chelsea, takže tady s náma Lubo jako hrdý Bluesan. Čus, Zdravě. Ahoj. Velko, pojď nám říct ty tvoje úvody, co tam vždycky rozjíždíš. A přeskočíme to, že to nahrám na potřetí. <laughs> Dobré. Takže dneska nás čeká teda podcast o Chelsea. O, opět to rozdělíme nějako na hero verziu a YouTube verziu. Na hero verzi se pozrieme na o, návrat, teda hráčov po pozrieme sa na finančnú fair play, keďže tu máme nejaké podozrenia na Chelsea, pozrieme se na štadión a aj na nejaké ďalšie veci spojené s prestupovými špekuláciami. To by bola nějaká hero verzia. No a my máme také zaužívané, zaužívanú frázu, že vlastne Chelsea má dobrú sériu, to znamená, že dva dobré zápasy. S tým přišel Luky mimochodom. No takže budeme Dve vítězství. <laughs> vítězství, no. A... Tak ale já jsem s tím přišel v době, kdy United ještě neměli dvě vítězství v řadě ani jednou, takže proto jsem tomu začal říkat série, že jsem si přál, aby jsme, taky, aby jsme taky jako United dvakrát v řadě vyhráli. Proti Fulhamu a Barnley podotýkám, který Chelsea yes. vyhrala. No a na tu sériu potom akože trošku nadvězali remízou s Arsenalom, prehrou s Brentfordom, ale potom přišly výsledky pozitivné proti Spurs a proti, proti Chelsea, takže právě o tom se budeme nějak rozprávat, zamotáme se i nějakým Inými předstupovými špekuláci, které nebudu na hero, pozrěme se na početí a na, na tu nějakou ofenzivu Chelsea. Takže to by byla verzi uh, YouTube verzia už tady. Yes, tak teď jsem se v tom ztratil jako svině. Ale... To nevadí, neboj se, Jak se nějaké zorientujem. <laughs> tak jo. Tak, Velka samozřejmě píše články, to nesmíme zapomenout a můžeme začít. <laughs> uh, takže, my jsme robili podcast asi před tím všetkým, kdy jsme vlastně jako se trošku tak možno obávali, že kde Chelsea po této sérii bude. Já ja podotýkám stávku s Lukášem, že já ja jsem bol na straně Chelsea a já ja jsem vám veril. Mm -hmm. když to Lukáš... A ještě si nevyhrál furt. A ještě jsem mu nevyhrál, ale potrebujem bod, takže verím, že ten bod získame. Z kolik zápasu Asi 3. To vole. <laughs> mm. Ty vole, Takže Počkej, sakra. Mm. že já ja jsem ten, který v Chelsea vždycky veril. Samozřejmě Chelsea stále čeká, že buzerant. Tak se získávají fanoušci Chelsea na svou stranu, který jinak na Discordě požehnaně. Děkujeme za to i Lubovi, že všetci vyliezli z jaskyně. <laughs> Každopádně stále teda na Chelsea čaká pár ťažkých zápasov, zápasů, vrátání toho pro posluchače na Discorde zajtrajšího proti Newcastlu. A to počúvate na YouTube, tak zrejme dnešného zápasu, který možno už aj skončil. Každopádně tak tu máme tu sériu, kterou zatiaľ můžeme hodnotit verím, že Lubo asi pozitívne. Takže ak sa ťa opýtam, ako hodnotíš ty posledné zápasy, dajme tomu toho duelu s tým Fulhamom. Je tam jedna prehra s Brentfordom, ale inak pozitívna remíza s Arsenalom, kde ste mohli aj vyhrať. Pozitívna remíza s so City, výhra nad Tottenhamom. Ako viem, že bodovo to možno, keď si povieme, že ja neviem, 6 zápasov, že tam máte, neviem, 11 bodov, že mohlo byť aj lepšie, ale na druhej strane ty výkony sú asi, takéže pozitivně, takže i ta nálada je no tak, že dobrá, ne? Taky by se vlastně dal říct, že z posledních devíti zápasů je jenom jedna prohra. A to vlastně možná s, s nečekaným soupeřem nebo s Brentfordem, i když Chelsea na Brentford úplně neumí, ale jako já bych řekl, že to je furt vlastně to stejný, Oni ty výkony se úplně moc ne, ne, nelišejí, jenom se prostě za, začaly proměňovat šance. A i když to bodově není uh, tam, kde by vlastně mohlo být. Furt si myslím, že prostě ty výkony uh, a všechny různé statistiky a data vlastně tak po, dost podhodnocují to bodové získání Chelsea, ale to zase prostě jede v ruku v ruce s tím, že ten tým je vlastně úplně nový, dalo by se říct, že uh, je tam vlastně 20 hráčů ten tým se odměnil úplně od hlavy až k patě, a prostě takhle, takhle to je, když se něco staví od začátku, má, nevím, co by se muselo stát, aby uh, takovýhle tým dokázal sbírat body i um, prostě ze zápasu, kdy se jim nedaří, to vlastně říkám furt, že je devíza prostě velkých týmů, nebo hodně silných týmů, takže ten projev mi nepřijde od začátku sezóny úplně odlišnej, samozřejmě co je odlišný, takže konečně se trošku roztrhnul pytel s gólama, že prostě se nemusíme dívat na 1-0, 0-0, 1-1 zápasy, ale ty poslední, které byly samozřejmě specifický a hráli dost do karet Chelsea, tak tam prostě dvakrát za sebou padly čtyři góly. Hledal bych marně v paměti, kdy Chelsea dala v jednom měsíc, nebo za jeden měsíc, ne jako kalendářní, ale za 30 dnů třikrát čtyři góly někomu. To myslím, že se možná stalo naposled s Ancelotem nebo s někým takovým. Takže no, jako ty výkony jsou furt podle mě stejný. I si myslím, že to jde nahoru, zejména co se týká toho zakončení. Samozřejmě body o, se sbírají složitě, i kvůli tomu, že ten tým je prostě nový a uh, takovéhle budování to sebou nese, že někdy ztratíš tam, kde to nečekáš, pak zase získáš tam, kde to třeba nečeká zase nikdo jiný. Takže za mě jako ten poslední měsíc uh, spokojenost. I přesto, že jsme padli s Benfordem a v podstatě jsme darovali arzenálu bod, tak uh, jako myslím si, že musíme být jenom spokojení. Lukáš, ty si byl taky skeptický oči ty stávky, ale víme, že stávky někdy. Sú také, že ideme je proti sebe, že jde skoro nějakou srandu a podobně, ale uh -huh. aj tak, že príde ti to jakože prekvapeně, alebo ako to vlastně hodnotíš, protože ak by bychom aj porovnali tu sériu, alebo tu aktuálnu situáciu, tak ak to dáme teda vždycky na náš Manchester United, tak my jsme asi tých bodů získali viacej za, tie poslední, za ten posledný mesiac, ale aj tak nálada uh -huh. u nás je jakože úplně, že pesimistická v Chelsea, uh -huh. je aktuálně, aspoň já to tak vnímám, je velmi pozitivně, tak prekvapilo ke to, že ako vlastně Chelsea hrává, alebo pre to stále vlastně nedostačujúce. Protože když se podíváš tak... na ten bodový zisk, ono to zase není až, mm -hmm. tak, že až taká sláva. Ale, ale, Ne, chápu, chápu, ale tam jde hrozně moc o ten los, tam jde brutálně o ten los, zatímco třeba United hráli s extrémně slavýma soupeřema a navíc ještě měli extrémní štěstí, tak Chelsea hrála s nejlepšíma týmama v Lize a dokázala s nimi hrát vyrovnanou partii, některý i porazit. Takže za mě je to právě mega pozitivní ze strany Chelsea, ty poslední zápasy minimálně. Takže samozřejmě prohra s Benfordem není jako pozitivní, ale obecně i, i ten zápas s Arsenalem, i když to skončilo remízou, tak za mě to je jako velmi pozitivní výsledek. Takže a nejenom výsledek, ale hlavně i herně, že Chelsea prostě mohla klidně vyhrát. Mm -hmm. Takže a to i, v, to i v nějakých jiných zápasech. Takže já to třeba vidím pozitivně, ale hele takhle. Tohle je samozřejmě dobrý, ale je to k ničemu, pokud na to nenavážou potom, že vyhrajou s těma slabšími soupeřima z druhé poloviny tabulky. Jo? Tam samozřejmě v tu chvíli už se, by se měly dělat jakoby body. Takže v moment, kdy oni přijdou a z pěti zápasů vyhrají dvakrát, tak je celá tahle z jejich v uvozovkách série k ničemu. Mm -hmm. Víš, tak, takže, takže je to, je to hodně, hodně o tom, samozřejmě, kdyby měli tolik bodů a měli soupeře, jaký měli United, tak by to byla úplná tragédie. Ale vzhledem potom k těm soupeřům a i k předvedeným výkonům, tak za mě je ta nálada jako oprávněně pozitivní. Mm -hmm. a to se samozřejmě... tomu... no, no, Jenom bych tomu řekl, že uh, mys... nevím, kdo z trenéru <coughs> to říkal už, ale že v League se prostě uh, nevyhrává, ať už titul nebo tabulka, nebo titul asi jo, ale tabulkově nahoru se nedostaneš za to, že prostě hraješ dobře se City, s arzenálem a tak. Jo, ty vlastně nemusíš. Je nutně porazit tyhle top týmy. Samozřejmě od nich nechceš vyfasovat uh, příděly, nebo prostě nechceš jim darovat body, ale ve finále tabulkou tě prostě posunou zápasy právě s tím Brentfordem, uh, teď nevím, s Vezhemem a tak dále, jo. Kdy prostě tam, kde jsme nechali 6 bodů, zejména kvůli tomu, kde prostě to mohlo být 3-1, 3-0 klidně v poprvním poločasu, tak uh, teď mít plus 6 bodů, tak vlastně. Uh, jsme někde kolem top pětky a bavíme se taky jinak, jo? takže to jsou přesně ty zápasy, které podle mě rozhodují, nebo i to říkal teď, nevím, tady Turner to je jedno, že prostě přesně jak říkal Práža, že tyhle zápasy prostě ve finále tě tou tabulkou posunou víc, to, že z s arzenálem je super, ale oni mají stejně furt dvo, víc než 10 bodů náskok, takže vlastně nás to jako úplně nemusí zajímat tabulkově, jo. mhm. Mm mm -hmm. Aktuálně to ale, ale minimálně minimálně podle mě na mm, nějakou psychiku a pohodu ať už hráčů no fanoušku, to určitě, vlastně všech. Jasně. Je to je to mega pozitivní, protože jo, to je, proto, proto si myslím, že prostě ta fanbase Chelsea je taková líp naladěná než United přestože tam je o 6 hmm. bodů míň. že hmm. prostě my si furt můžeme říkat nebo jakože si říkáme, že teď to zašlo, vrací se prostě k vrac, vrací se do jiných hmm. hráči. Uh, možná má přijít nějaký útočník a bla, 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 takže nebude ještě uh, větší problém s golama. A samozřejmě na ty dobré výkony postupem času navazuje to sbírání bodů. Že? Jo? A, mm -hmm. no, ale jak říkám, prostě když, uh, nevím, teď hlavy uh, Arsenal porazí Sheffield prostě 5-0 a s náma remizoval, a my prostě pojedeme na Sheffield a remizujeme tam znova, tak. Barzenal má prostě o dva body víc, víš co. Jo, takže dokud se nezačnou zvládat ty zápasy s lehkýma soupeřema a uh, tak prostě to není na víc než nějaký třeba šestý, sedmý místo. To prostě podle mě je jako realita. No. Ale možno teda se tak trošku potvrdzuju také ty slova, které fanočkové Chelsea často omýlali, že a jak je to možno nebude dokonale po výsledkové stránke, tak ak si nás ty hráči získají tou předvedenou hrou, tak budu spokojný. Tak to nám teraz hmm. po týchto pár kolách, že uh, samozřejmě asi nechceš ztrácet s Brentfordom alebo si ako spolo so že to by asi nebolo pozitívne, ale fakt teraz vidíme, že vlastne poviem to tak akože trošku z nadsácku, že sa v úvodzovkách <coughs> porazil uh, 9, uh, 9 hráčový Tottenham a iba sa remizovalo zo City jako v úvodzovkách. Nie, že by to nebylo akože dobré, ale chápeš. A ta atmosféra je fakt dobrá, hlavně kvôli tomu, že ta Chelsea si hrala futbal a dalo se na to pozerať, že to nebolo, ja neviem, ubetónované 0-0 zo City alebo nějaká trápenka s Tottenhamom s nějakým uh, gólom v 10.1. minute hmm. z rohu alebo niečo, ale že to musí to hrať futbal. Takže toto možno tak trošku potvrdzuje tie slova tých fanoušikov, že skutočne budú spokojní, aj keď ten futbal bude vyzerať lepšie, aj keď to možno výsledkovo ešte nebude dokonalé. Nevím, hmm. No, neviem, jak je to hrozný ale přerod uh, způsobu toho fanouškovství jakoby pro fanoušky Chelsea, protože uh, vlastně co je jako, když použiju krásný ten DNA Chelsea, tak vlastně nikoho nezajímaly hezký výkony, ale prostě, že z každý rok chtěl domů přinést co nejvíc trofejí, že jo? A uh, málo kdy prostě hra Chelsea byla ta, že by si zařadil mezi nejlepší kluby v Evropě, ale, na, ale, hned na druhou stranu prostě těch trofejí za, ty, za, tu poslední dekánu, do, dekádu při, přivezla jako jedny z nejvíc. Jo? Takže napříč v podstatě celou Evropou v Anglii, že se City a tak. Takže vlastně pro ty fanoušky Chelsea je to něco nového a spoustu lidí i, i furt říká, že, jako, že je to Chelsea a o, že prostě lidi nejsou zvědaví na to, že se hrálo dobře, že prostě chtějí ty lidi získávat body. Jo? Že prostě třeba s Brentfordem o, ten druhý poločas byl strašný, první jsme bušili do zavřených uh, dveří a jako nemůžeš jako fanoušek Chelsea po tom, na co jsi zvyklý a vyjadřuje se k tomu i spoustu těch bývalých legend, co prostě zažili tu první éru Abramoviče, že nemůžeš říct, že to byl dobrý výkon, když prostě seš fanoušek nebo hráč Chelsea, že prostě chceš vyhrát zápas, chceš vyhrát trofej a tak, takže podle mě ty pohledy jsou na to furt jako uh, takový jako různorodý, ale určitě souhlasím s tím, že ta atmosféra v té fanbase je jako pozitivní momentálně, nebo aspoň tej, co vidím kolem sebe. Tak minimálně my v té Chelsea bublině, v které žijeme, tak tam to aktuálně působí yes. tak pozitivně. Ta je ta naša Discord Chelsea bublina, která je už tak velká, že už to člověku až někdy vadí. Samozřejmě srandujem. A <coughs> Luky, taká otázka, že je podle teba Chelsea zpět? Protože trend je zjavne stúpajúci, to sa si zhodneme, máme to potom aj podložené nějakými číslami. Mm -hmm. Ten štart bol pomalší, ale ten štart pomalší vieme prisudzovať k různým objektívnym dôvodom, ako je veľa investovaných, akože miliónov, to sa rovná veľa nových hráčov, ktorí sa se na seba musia zvýkať, nový tréner, všetky zmeny v backgrounde. ten pomalší štart asi sa dal očakávať. Teraz teda, ta krivka ide nahor. Tak čo, už sú súspeť, nie sú alebo co musíte podle těba urobit, aby jsme mohli povedat, že ano, tak s Chelsea musíme rátať, nevím, dobojá o prvou peťku, nebo něco také, to už vyšší je trošku jako hmm. kolo osmého místa hmm. teda. No, to, co už jsem prakticky říkal předtím, navázat na dobrý výkony i dobrýma výsledkama s menšíma týmama. Prostě potřebuji sérii, takhle, výsledkovou sérii, jakou předvedli prostě United a tím nechci jako United nějak jako chválit, protože ty výkony jsou příšerný, za mě to je na boj o sestup, ale reálně jsou pátý prostě, nebo šestý, teďka nevím přesně. Šestý myslím. Tak šestý a což je jakoby tabulkově a bodově vlastně úplně v pohodě a v téhle jako fázi sezóny. Takže takže potřebují jako něco podobného. No? Prostě získávat ty body, i když se jim prostě nebude dařit. A zpět můžeme říct, že jsou. V momentě, kdy tyhle zápasy prostě budou zvládat a vyhrávat. Ty, kde mm -hmm. jsou favoriti a kde se očekává, že, vy, že získají prostě tři body. No? Protože jinak, jinak jsou ty prostě výkony prakticky jako k ničemu. No? Ale teď minimálně můžeme říct, že je Chelsea na velmi dobré cestě. A je podle těba to, nadšenie, i na to, a je podle to nadšenie, alebo nebo ta pozitivita těch fanoušků, takže relevantná. nebo fakt, když mm -hmm. tak, tak snad to pozrieme, tak skutečně mm -hmm. to jsou vlastně iba čtyři body z dvou zápasů. Já to nechci někoho jako dehonestovat, ale, já ale za, mě, jo, 4... za mě to je jako naprosto opravněný. Mm -hmm. Za mě to naprosto opravněný, protože je to City, který jsou vlastně nejlepší v celé lize, Uhráli s ním prostě vyrovnaný zápas, nebylo to žádný ubetonovaný, že ze štěstí 0-0. Ale byl to super zápas uh, a, a předtím porazili Tottenham. Jasně, Tottenham byl v devíti a tak, ale to je jejich problém, to není problém zjí, že byli v 9. A je to Tottenham, který byl v Laufu a před tím zápasem byl první a pocit. Mm -hmm. Takže a plus, když tomu přidáme právě uh, bot s Arsenálem, kde byli za mě taky lepší herně. Tak za mě je to oprávně, jako naprosto oprávněný, to, ta pozitivita a ta pozitivní energie okolo. Já, jako kdyby uh, takhle hrál United, jak momentálně hraje Chelsea, uh, když se budu bavit čistě o hře, tak já jsem mega spokojený, já jsem prostě úplně v pohodě. Mm -hmm. A ke toho, když do kombinace s bodovým ziskem? No, pokud se budeme bavit čistě o těchto zápasech, tak je to za mě úplně v pohodě. Protože i když to převedu zase na United, tak kdyby se remízovalo s Arsenalem, remízovalo se ze City a porazilo se to nemám vůbec žádný problém. Mm -hmm. Vůbec žádný problém. Za mě je to úspěšný trojzápas. Mm -hmm. série. Tak. <laughs> mm. <laughs> já si vzpomínám na takovou už uh, taku jednu vychvalovačku. My jsme tu už raz vytáhli s Dubom v podcastu, že nula proti Lutonu a ti se písalo, že už chtěl zpět. Jo, ale to je podle mě jako velký rozdíl. To je za mě jako vel, velký rozdíl toho, že to je prostě jeden soupeř, který ještě z druhé ligy na začátku byli úplně mimo. A, a byl to jeden zápas hlavně. Tady máš to dokázaný v několika zápasech proti velmi silným týmům. A, ale tímto to samozřejmě musí potvrdit, no. My jsme se o tomhle bavili jakože uh, s odkazem na to, že ta fanbase Chelsea jako nejvíc reakční na ty situace, co se dějou. Mm. Uh, že jeden mm. týden uh, jsou všichni v depresi a druhý týden všichni zase uh, <laughs> si myslí, že se jde na titul, jo? takže to je prostě normální. Okay. A to je asi všude, ne? že to jsou hlavně ty mladší diváci. Jako, no, no, ale je, je to, žení. myslím si, že pro tu jako Chelsea fanbase je to hodně takový typický, co si však všímám. Okay. Samozřejmě dneska jsme se o tom bavili, jako, že tím získávají i čísla, mají dneska za to peníze, jenom za ty prokliky na tom Twitteru nebo Xku A tak, takže se to dá jako pochopit, no. ale mm. musíte se jako uvědomit, že my jsme uh, prošli prostě tím, že jsme vyhráli třeba dva zápasy z 15 Premier League a v sedmi z nich jsme dali jeden uh, nebo nula gólů a nedali jsme třeba víc než tři góly jako půl roku, jo? takže jako to fakt byla bída z nouzí, takže si myslím, že uh, každý fanoušek Chelsea si prostě zaslouží jako oslavit uh, a, mít radost aspoň z toho, že se začali zase dávat góly, no. mhm. Protože to není jako úplně automatický. Mm. Ja to naprosto chápu, no mm, souhlasím. súhlasím. Súhlasím že treba si nájsť asi nějaký dôvod na nejaké pozitívne myšlienky a, alebo Jasne. na nejakú takú tú pozitívnu a nebyť vždycky v depresii, protože Chelsea si fakt asi prešla tým obrovským peklom, však ja si pamätám, že to bolo po zápase s Brentfordom, kde sa vlastne napísalo, že za posledných 8 mesiacov vyhral Brentford viac zápasov na Stamford Bridge ako Chelsea. Mm. Nějaká taká, taká štatistika na mě niekde vyběhla. A to už si povie, že, že 8 mesiacov, hej, a vyhralo sa raz a aj to proti Lutonu, tak asi nie je dobré. Každopádne, ja takého, by som povedal, že celkom víťaza z týchto dvoch posledných zápasov, jak to mám tak povedať. A tým je pre mňa teda Mauricio Početino. Ak by sme si porovnali približne túto dobu, ktorú, v ktorej sme aktuálne, tak Potter už približne koncu novembra bol je uh, istou časťou Uh, vyhadzovaný. Uh, <laughs> no, bychom povedal, že nabral taký tým dvoumi zápasmi taky že štít, protože jednak porazil Spurs, které prostě Chelsea musí porážat. No ale zaramizovalo... pozor. No? To byl hodně jako na tenkým ledě, protože ten rozhovor, který byl nádherně jako by co udělal před zápasem s Tottenhamem, tak dost nechutnal fanouškům Chelsea a ale... širokýmu spektru, on to samozřejmě bylo podaný velmi jako prostě nadpisově, jo, že nebude slavit a mm. že se tam vždycky rád vrací a že jim přeje vlastně úspěchy, což řek to jako politicky, samozřejmě tohle jako fanoušci Chelsea na to nejsou zvědaví a bylo to takový první jako bych řek zkoušení trpělivosti těch fanoušků, který si hned samozřejmě vzpomněli na to že, to, že se proslavil jako trenér Tottenhamu pořádně jako Celosvětově. A tak o, myslím si, že kdyby se nepodařil ten zápas na to Ten mm -hmm. že tak jsme se bavili teď úplně o něčem jiným A klidně si myslím, že kdyby se na to Ten prohrál, tak by začali lidi psát, že má prostě odejít, že dal špatný rozhovor, že prostě vlastně to vypadá, že furt jim přeje a mm -hmm. že, že prostě jsme tam přišli prohráli jsme a jakože konec, a prostě přijde někdo jiný a tak, jo, takže... Ale nestalo uh, se to, nestalo aby som se povedal, to. že získal taky ten, aspoň tak vnímám, že získal taky ten štít, jo, Alebo uh, ale to uh... že vlastně teraz je početíno už fakt asi si získal každého jedného fanouška Chelsea, alebo dobře, tak asi nějaké kusovky najdeme, které stále budou jakože z početína, ale přijde mi to, že vlastně keby nezadal ten zápas zo Spurs a potom by vlastně neuspěl zo City, že by se to začalo opět že rúcať. Hey, lebo by vyťahol, ne, jednoduché, aha, jednoduché. tak my jsme vlastně nevyhráli proti Brentfordu, Spurs, City a zaraz sme iba remizovali, takže máme jeden bod za 12 zápasov. <coughs> Určite by to byla nějaká najnegatívnejšia séria Chelsea za nejaké obdobie. Možno to iba Lampard nejako Tronfolt, to už si nepamätám. Ale že toto je možno to obdobie, které sa, má, akože, sa láme, že buď teda Uh, jsme za počítom, alebo nie nejsme. A přijde hmm. mi, že vyšel z toho jako vítěz, protože fakt porazil to. Tenham, si, no. Remizoval do City a zajistil si právě takovou, že stabilní pozici. No a Takže... víš, co mu nejvíc pomohlo za ty uh, poslední dva zápasy? Že, no. Uh, on nějak se jako vyjadřoval, že jestli se optali, jestli se jestli bude slavit gól proti Tottenhamu, tak on dal takovou jako neutrální odpověď, že nikdy moc gól jako neslaví obecně, tak na, jako, našli se hned pak fotky po zápase, že jako skákal do vzduchu, když jsme dali góla, takže tomu lidi jako odpustili a potom, když teď nastoupil po zápase se City na Taylora, úplně se tam na něj skoro rozeběh a řval na něj a ukazoval, ať, ať dostane kartu a to je prostě takový charisma trenera Chelsea, na který jsou ty lidi zvyklí, který prostě měl Mourinho, měl to i Conte, měl to Tuchel, měl to Uh, vlastně v široký spektrum trenérů potrtot prostě neměl a proto ta sezona byla mrtvá i, i od těch fanoušků a myslím si, že ič, ač to vypadá jako blbost, tak prostě to proběhlo jako Chelsea, Twitterem a různýma sociálními sítěma a jako lidi z toho byli prostě nadšený, takže nevím, jestli mm. to udělal schválně, myslím si, že asi ne, že prostě to v něm bouchlo a uh, vysloveně prostě protože spojilo Sa jakoby, že uh, Taylor je vlastně nepřítel číslo jedna, jako pro fanoušky <laughs> Chelsea, Chelsea a tak, yes. a početíno byl dřív nepřítel v podstatě číslo jedna nebo číslo dva, protože ty zápasy to většinou byly brutální řežba, myslím, že si každý pamatuje, když Chelsea definitivně vzala Tottenhamu naději na titul, a nakonec se předběh ještě Arsenal, když vyhrál Leicester a to byla normálně řezničena, jako ten zápas byl 2-2, to se myslel, že nedohraje nikdo, a o, takže teď vlastně lidi se přiklonili na tu stranu toho už samozřejmě menšího nepřítele a současného trenéra Chelsea a ten nastřel Taylora, takže si získal velkou část podle mě lidí kvůli takový jako by se dal říct blbosti, ale jo, bylo to prostě příjemný jako pro nás, pro fanoušky. Já jsem si ještě něco načítával o Chelsea včera, dnes a tak, a přesně tento moment tam byl vzpomenutý v tých článkoch všetkých jo. asi, že prostě, jak si získal početino fanúšikov Chelsea, že prostě vyběhl na Taylora. A to jsou také ty právě gesta, které dokážu, uh, samozřejmě spojené s výsledkami, strhnout to, to musíš, musíš to prostě mít a musí to vedení jako, jako nebo je tam Pochettino předpokládám 20 let, Uh, takže ty tvrzení už prostě vidí a vyzkoušeli si, že musí volit ty trenéry i, i takhle, protože vlastně neexistuje, aby ti potržek, že je to rozhodnutí rozhodčího a že to respektuje, když každý prostě na světě vidí, že tě někdo říznul a to prostě v Chelsea takhle nefunguje. A myslím si, že to nikdy fungovat nebude, pokud furt ten klub má být spojený s fanouškama a samozřejmě konkurenceschopný a bojovat jako o tituly a tak. Ale konec konců prostě je to stále iba gesto, které vlastně aj tak nic jo o tak si vezmeš, Hej, ale... Jasně, no, ale je to o emocích, <laughs> víš co, je prostě <laughs> je lidi to se s tím stotožně nejradši by na toho Taylora šlápli a vlastně mluvčí fanoušků je dost často trenér a uh, v tomhle tom se prostě jako v něm uh, ty fanoušci můžou zlídnout. no, takže uh, prostě to tak je, no. Luk, uh -huh. jako by si to vlastně ty porovnal toho početína a toho, toho potera. Lebo fakt, asi keď sme boli tu před rokom v takomto období, tak my sme sice boli také, že dajte potrový čas, ale už se začali mm -hmm. objevovat právě objavovať tiskovky, to ako tam iba stojí, také ty klasické frázy, které že no on na tej čiare nič nerobí a vieš, také, také, také tie klasické veci. Početíno teraz mm -hmm. jinak získal ty body plus všetky tie uh, okolo toho veci, tlačovky celkom zvládnuté dobré, plus teraz tá emocia s Taylorom. Tak, ako to na teba vlastně působí už teraz ten vzťah početíno a na Chelsea. Tak teď minimálně zatím pozitivně, že jo, ale kamo tohle je věc, která se může okamžitě otočit. Víš, že... myslíš? Vzle... Jo, za mě to může určitě otočit. Kamo, představ si, že další tři zápasy dvakrát prohrou jednu remízu. Mm -hmm, tak já dodám, no, že to slabýma Teď Teraz čaká vlastně cez víkend v sobotu na Chelsea Newcastle, potom je Brighton a potom je Manchester United. A tak to by ještě. Ale jo, i kdyby tady z těch zápasů získali prostě jeden bod, mm. tak no. 100% to je zase zpátky. To je jako... S projtnem se musí víš vyhrát, že... to je derby skoro, že jo? Už to neexistuje. <laughs> no, <laughs> tak, takže, takže tohle, tohle prostě... Obecně ta trpělivost s těm trenérům a nějaká důvěra je hrozně vrtkavá a zvlášť u... Lidí jako je početý vzhledem no, k jeho minulosti, tak to v Chelsea nikdy nebude mít jednoduchý. Pokud tam neudělá nějaký jako markantní úspěch. Mm -hmm. jo? Pokud například by s ním vyhrál Ligu nebo Ligu mistrů, tak už má nějaký ten jako opravdový dlouhodobý ochranný štít. To, co on teďka udělal je samozřejmě dobrý, chytrý, ale krátkodobý. Jo, to je něco, na čem můžeš postavit, jak tomu říkají angličani, momentum. Na tom to mm -hmm. můžeš jako postavit a je to fakt, <kým> je to taková blbost, ale jsou to vlastně věci, které jsou důležité aby nad nima ten trenér přemýšlel, protože ty si potřebuješ získat ty fanoušky. No, potrebuji. Takže... vidíme, že potřebuješ si nezískal, jako dopadl. Mm -hmm. Přesně tak, no. Takže určitě to bylo dobrý, ale podle mě nemá nějaký jako velký štít, má... Samozřejmě mu to pomohlo, ale nemyslím si, že by to bylo něco rozhodujícího, kdyby člověk skončila na konci sezóny sedmá, že by si lidi řekli, ty vás skočil na ty že to v pohodě sezóna. Mm -hmm. Víš, ale jako, může že věc, co povodicu... za, za že minimálně jednu polovicu té hnusné fázy alebo toho hnusného programu fakt prežil. A dá se podat, že určitě jednoznačně. Zůc, to, ještě tak pozitivně. Ne? ne, jednoznačně, to jako stoprocentně. Ale jak říkám, teď mu to pomůže, za dva měsíce se na to nikdo nespomene. No, to je pravda, no, ale na to, s jakými obavami jsme šli uh, do té série, že vlastně, vlastně, že kde bude Chelsea mm -hmm. s takými výkonmi a s takovou efektivitou, tak mm -hmm. nakonec to dopadlo, alebo zatím vyzerá velmi dobře, no. Jo, jednoznačně souhlasím, to stopro. Tak je to vidět i na těch rozhovorech těch hráčů, když se ptají na toho trenéra, tak většina z nich jako mluví, nejsou to takový ty prostě neutrální připravený fráze, který řekneš, když jako nechceš někoho veřejně sestřelit, jako tomu bylo prostě předchozí roce, kdy se jich ptali furt na potra, a oni ti řeknou, že je to kvalitní trenér a že budou pracovat a že trénujou a bla, bla, bla. Tady prostě ty, ty hráči Uh, Vystavně osobně o tom mluví, jako co se jim na tom líbí a co se třeba změnilo a tak. Takže prostě podle mě celkově ta atmosféra je fajn a no, je jakože oproti třeba loňsku. Což ten Potr samozřejmě měl strašně těžkou situaci, uh, i v tom, že měl, hrozně, měl prostě hrozně moc hráčů, který ani se nevešli vlastně, ne jako v podstatě, do ale šatně. nevešli se do šatny a měl spoustu hráčů, který v tom klubu být nechtěli a to se propíše na to hřiště a bylo to strašně toxický, jako to jsme se o tom bavili několikrát, koukat hmm. se na některý hráče, prostě, že vlastně jim to absolutně je jedno, co se jako stane a vůbec necítili třeba žádnou povinnost vůči těm fanouškům, který nejsou jenom z Londýna, ale cestují na ty stadiony a tak, tak letos, i když třeba to výsledkově někdy úplně nejde, tak prostě vidíš, že ty, ty kluci jako tam chtějí být a chtějí hrát v tom týmu, a je to takový kliše, ale prostě pro ty fanoušky je to hrozně důležitý, že se nemusíš dívat na otrávenýho zjecha, který prostě ti nacentruje někam do háje a pak ti sklopí hlavu. Jo, a je to prostě takový celkový úplně něco jiného, i když to třeba bodově zatím tolik jako nevypadá. No. A to jsou prostě mm -hmm. všechno takový uh, ne samozřejmě věci, které, jak říká Luky, budou trvat rok, ale takový postupný kroky, který prostě pak jsou ty lidi schopní ti třeba něco odpustit a tak. Jinak mm -hmm. to, že vlastně nějaká je v Chelsea pozitivní atmosféra, nebo že to jde nějakým dobrým směrem, tak dokazují a nějaké pokročilé čísla, nebo ty očekávané body, v kterých je vlastně Chelsea na čtvrtom místě. To znamená, že vzhledem na to získané XG v těch zápasech by fakt mali být čtvrtý, to je vlastně posun o 6 míst, Dokonce by mali byť ešte, ak by teda sa hodnotila iba táto metrika pred Arsenálom, a takisto pred Spurs, to takéže také, že celkom možno pre někoho prekvapivé čísla. A rovnako vlastně v XG patrí Chelsea tretie miesto, čiže aj to nejako značí o tom, že ta Chelsea jednoducho si vytvára šance, hrá dobre, ale jednoducho nedokáže, alebo nedokázala ich to, tohto momentu nějak využít. A mě by strašně zaujímalo, že keď Aktuálně má Chelsea, ak se nemýlím, 21 střelných gólov a mají vlastně XG 26. Že vlastně, aký, aký byl ten rozdíl mezi tým XG a tými gólmi před tímto 8-gólovým zápasem. Nebo před tými 8-gólovými zápasmi. To musel být ten rozdíl ještě dramaticky větší. Tak to můžeme zjistit. Dá se to zjistit? No jasně, no tak máš minus 8 gólů, takže teď ich je kolik? 21 21, takže bylo, bylo 13, 13 a se City bylo 3, 0 7, takže prostě okay. 3, a s Tottenhamem bylo no, 3 a takže 6 a půl. Ještě byl ten XG. větší rozděl. Jo, takže Ještě větší si větší. říkal 20 si říkal 26, takže minus 6 bylo 20 a bylo 13 gólů, takže bylo mm -hmm. po, pod 7 podhodnocený. Jo. Ty kokos, Teď. To, to jsou jakože, to jsou riadné šupy jinak. No to jsou, když, a když si veme, že prostě hálanti z 0 12 xG dá 3 góly, že jo, tak kdyby si to bral tak jakože, oh, by se dalo aspoň těch gólů podle XG, co má být, a plus si měl nějakého super útočného hráče, který umí ještě z ničeho vymyslet něco, jako Salah, Haaland, Saka třeba a tak dále, tak prostě uh, by to bylo o něčem jiným, jo? ale tak to, no jsou, to, se prostě bavíme furt o tom stejným a třeba to někdy někdo vyřeší. co uh, jinak uh, začali jsme trošku tému o tom, uh, o tom Početinovi a o tom potrovi, a trošku teraz preskočíme, ale príde mi také fajn, pokračuje v tomto. Uh, Luky Ľubo spomenul tu, že plná šatňa, že ju museli ještě rozširovať. Uh, Já ja si to pamätám, že keď jsem byl na prehliadke Chelsea, tak jsem to tam akože tam rozprávali, že tu museli toto pridať, tak presunúť a toto urobiť, aby tá šatňa, že by tam vošli všetci hráči. A vlastně my tu teraz uh, ideme vlastne registrovať veľký príliv hráčov, ktorí sa vracajú po zranění. Fofana se sa sa vrát, vlastně vrátil do tréninku, Enkunku se vrátil do tréninku a veľa hráčů vlastně prichádza, Lavia například a to jsou hráči, kteří rátají so svojou pozíciou <coughs> a po by se často vlastně vyčítalo, že to nezvládlo, že to je man management a veľa hráčů a tak ďalej a tak ďalej. my si toto početinnost vládne ukočírovat všetkých těch hráčů dopředím tu že aby se mu ta kabína nerozsypala, lebo Chelsea má stále pomerně na to málo súťaží, čo hrá, alebo ne, že to nehrá Ligu majstrov, ten káder dost taký, že prebitý, ne? Aspoň tak to působí na mě. jo, určite. 500 stopérov, veľa A, ako to rozloží teraz tú minut, až početí, no zvládne to? Hmm, to zvládne, to je velká otázka. Jo, jako 100%, to, 100 to nezůstane tak, že by všichni byli spokojení. To vzhledem hmm. k počtu zápasů ani není možný. Ale to nemusí znamenat, že ztratí kabinu, to může jenom znamenat to, že někdo bude nespokojený, tak bude na hostování. Mm -hmm. Jo, to zvlášť v tom prostředku hřiště, tam je to neuvěřitelně přetlačený, jo, jakože jsem zvědavý, jako jak, jak, budou, jak tam chce všechny, všechny jako všem dopřát jako nějaký minuty, no. <coughs> takže, takže určitě jako nebudou všichni spokojení, určitě tam budou hráči, kteří spokojení nebudou. A, ale jako zvládnout to dá, ale všechno je to o výsledkách. Ono pokud, pokud se bude vyhrávat, tak ve finále ty hráči si jako nebudou stěžovat, že jo? Chápeš? Jasný, no a ty, kteří No jasně, ale tak si může stěžovat ten, kdo nehraje, ale chápeš, se to může taky trochu pročistit třeba v lednu. Jo? Otázka je, jestli budou chtít, vzhledem k tomu, že mají hodně zranění, tak těch hráčů chtějí mít radši hodně. Hele, hrozně záleží, jaký to budou hráči. Víš, že když si budou stěžovat ty mladí kluci, tak oni nemají takové slovo v kabině. Mm -hmm. No tak hlavně. Takže ve finále. Hlavně, jako když jsi prostě zraněný dlouho, tak nemůžeš čekat, že jdeš rovnou do základu, že jo? jo. Takže no, no, určitě, věc, u, fofana, u, určitě jako, fofana ještě dlouho hrát nebude, s Čalobahem se vlastně nepočítá. Ten se furt zraňuje dokola a dokola, ten snad nemá být použitelný ani v lednu, ještě, takže vůbec nemám představu kdo by ho měl prodat, prodat, Chilwell prostě taky dlouho nebude, takže a možná to jakoby těm hráčům i pomůže, prostě Enzo hraje v podstatě tři roky v kuse mm -hmm. s přeletama prostě do Jižní Ameriky a, a tak, takže možná ono to vypadá navenek, že těch hráčů je tam hrozně moc, ale já si naopak opak myslím, že možná to tomu a, Početínovi i pomůže, že prostě si bude moc dovolit nehrát toho Enza nebo třeba odpočinout Kajsedovi, protože ten každý zápas je čím, čím dál tím víc a víc vofáčovaný a když vidím, jak do všeho chodí, tak jenom čekám, kdy prostě se mu něco urazí, ale jako samozřejmě by bylo lepší, kdyby se hrály nějaký ještě jiný soutěže, ale pořád jsme jako ve třech a s tím, že ty hráči některý Prostě ještě nějaký měsíce hrát nebudou a plus za chvíli máš leden přestupový období, tak já si myslím, že se to jako dokáže docela ještě dobře pořešit. Jo? Už těch prostě není 37 nebo kolik jich bylo, je tam 30 hráčů, z toho jsou nějaký o, vlastní juniori, který o, potom budou hrát za zálohu a tak, takže... Takže neobává se, že by mohl nastat tento problém, že zrazu se vlastně všetci vrátí a, a začne být nespokojní, nebo máme jeden zápas týžděně. To no, je ten písim... faktorů, na který jsem vlastně narazil. A když jsem si tak přicházal ty články, a tak mi to jo, jo, tak a... začal rozmýšlet A přišlo mi to jako taky, že, jako že rozumný argument. Ním, že se to stane, no. ale aspoň za nový zání, mi přijde fajn. Ono se tohle řeší furt a ve finále hmm. nikdy ty hráči nejsou všichni k dispozici. Takže hmm. samozřejmě, kdyby všichni byli, tak je to tak, máme prostě tři levý beky. Uh, nevíš, kam s, Kun s Kunkem máš Broju s Jacksonem, do toho Palmer prostě je nepředstavitelný, aby, aby ti vlastně teď vypad ze základní sestavy. Uh, a tak uh, máš Laviu Sky7 s Enzem, který by samozřejmě chtěli asi být v základu. Do toho Gallagher je možná ze všech nakonec v této sezóně asi nejlepší, takže uh, jsou to asi příjemnější starosti, než to, že ty hráče nemáš ale zase, jak jsem říkal, Lavia prostě vlastně nehrál čtvrt roku, možná víc, takže ten určitě nemůže, asi, jestli má jako všech pět pohromadě, tak nepředpokládám, že přijde a bude si myslet, že prostě nastoupí místo Gelegra do základní sestavy, takže a myslím si ale, že i fanoušci Chelsea jsou jako zvědaví, jak se to dá postavit, protože těch jsem byl pod kritikou, ve finále má prostě z nějakých 14 zápasů 7 gólů, což je už teď nejlepší střelec minulý sezóny Kai Havertz, jenom zdravím na sever do Londýna. A, takže vlastně Speciálně i přes, <laughs> I přesto, že ten Jackson je kritizovaný, tak prostě se nakonec konec těm gólům nějak jako promet, i když dá se prostě říkat, hráli jsme proti devíti, ale to ten hrál taky proti Liverpoolu v devíti a nedal tam Frér prostě tři góly. Do, už to, co se mu vyčítalo, že má špatný postavení, teď dorazil střelu Gallaghera vlastně mezi obránci City, Takže o, řekneš si, je, bude místo něj hrát Kunku, protože zase vlevo chytil formu Sterling. Napravo je prostě Palmer, který vypadá, že je takový to lepidlo, který o, konečně to nějak zprovoznilo celý ten útok. Navíc proměňuje o, docela s přehledem všechny penalty. O, takže myslím si, že i fanoušci Chelsea jsou zvědaví, protože. Než teď, jak jsem začal dávat góly, tak Broja vypadal taky dobře proti Fulhamu. Teď se zase měl nějaký trošku s tím kolenem starosti, ale vlastně uh, nikdo neví, jestli Kunkube hra na hrotu, nebo si prostě početý odváží posadit Gelegra, nebo třeba protočí Gelegra s Enzem, aby si odpočinul, a tak jsem na to sám jako zvědavý. No? Mm -hmm. Asi budu všetci očekávat nějakou odpověď, nebo hypotézu uh, Luky na to, že či můžeme očekávat. Uh, u si vlastně posun v tabulke, Či už to je vlastně zápas, jako v rámci komunitu, zajtrajší s Newcastlem, uh, alebo v těch dalších. Uh, Posledné dva zápasy 8 gólov, tak čo našla Chelsea ten kluč na strieľanie těch gólov? A půjde teda nahoru, alebo, ako to s nimi vidíš? Mm, tak myslím si, že určitě neskončí sezonu na místě, kde jsou teďka? Já přesně nevím teďka. Desiatýk. No, tak jako 100% půjdou nahoru. <laughs> Tím jsem si docela jistý, že ne neskončí sezónu jako desátý prostě. Okay. Uh, takže to je tak jako hodně, hodně jednoduchá odpověď, ale obecně počítám, že s těma hráči půjdou nahoru, víš co, já mm, jsem hrozně zjedojen na toho Engunku jako na něj jsem fakt extra mezeravej a mám od něj očekávání. Jako já si myslím, že bude hrát buď desítku nebo vlevo. A pokud by bylo, byla krize, tak i v útoku, ale teďka mi nedává smysl posazovat Jacksona. Plus si nemyslím, že je to pro a nejlepší pozice. Ale třeba, třeba se pletu, třeba ho dá do útoku a, a bude tam brutální, jo. Ale uh, mně minimálně zatím připadá mm, z, toho, z toho, co si ho pamatuju z Lipska, a i, a i herně, jako jak vypadal typologicky, tak by mi nejvíc úplně ze všeho seděl na desítku. Nejvíc mm. by mi seděl tam, no. Ale nie je právě, že z tej poviem to, ofenzivnej štvorice ten Gallagher taky, že možno je nejlepší, alebo že nejméně posaditelný? Lebo za mě nejlepší posaditelný z té štvorice je asi Jackson. Hmm. Nevím, to jak to vidí no, Lubo, ale... No s tím já asi souhlasím taky, jako, ale ale tak je, si ho chceš mít v útoku, víš, to je... kunku. asi víš co, budeme chytřejší, když bude odehrát aspoň dva, tři zápasy v útoku a uvidíme, jak se tam pohybuje, jak je na tom zádama k brance a tak dále, protože to jsou aspekty, který, který budou hodně důležitý a v Anglii prostě jsou důležitý. Mh. Takže asi potom budu chytřejší. Jako nezavrhu úplně tu možnost, že by mohl hrát v útoku, ale spíš se přikláním k té desítce. A ono ještě zajímavá věc, že oni s uh, Kunku s Jacksonem si během té přípravy dost rozuměli na tom hřišti i se nechali slyšet oba dva, že se jim spolu hraje dobře. Kunku se ptali, s kým se mu zatím nejlíp hrálo, protože byl tam hned vlastně první vlastně momenty, kdy naskočil, tak říkal, že s Jacksonem a tam Kunku hrál podle mě trošku víc zleva on a, a nebo pod ním na desítce a Kunku teda sám říkal, že ty by se měl vybrat jako pozici, takže bych chtěl hrát jako útočník, ale úplně mm, si to nedokážu představit ze stejné situace jako t s Jacksonem, který e, je prostě dobrý do té roztrhané obrany, ale bylo vidět několikrát e, proti e, třeba tomu Brentfordu zrovna a tak, že vlastně silově je to pro něj prostě strašně náročný a nebo proti Nottinghamu, třeba tam v podstatě ho šikanovali ty stopeři a myslím si, že Kunku na tom jako silově bude dost podobně, takže vlastně jsem dost překvapený, jestli počet jinou bude využít to jejich sehrání z té, z té přípravy, ale tam prostě zase je druhá věc, že v té přípravě nikdo nesedí na vápně v deseti lidech, tam v podstatě všichni zkoušeli hrát trošku fotbal, nebo ne trošku, ale i víc. A tak proto z toho důvodu bych i tu přípravu nebral, jak mnoho fanoušků si myslí, že to bude jako automaticky stejný, tak si myslím, že to nemusí být, protože Třeba třeba proti Brightonu určitě, ale Newcastle nemá problém prostě být za, za, zatažený vzadu, stejně jako jiný týmy v Premier League a to už jsme si ověřili, že prostě Jackson tam tápe. Takže jsem zvědavý, jak to jako má vypadat. Protože souhlasím s tím, že asi nikdo nečekal, že Gallagher bude někdo, koho si nedokážeš představit, že prostě dropneš jen tak. A navíc to vypadá, že je dost velký oblíbenec početý na mm. právě protože prostě nabízí takový specifické prvky, který v tom týmu nikdo jako zatím nemá. No. Uh -huh. A Lubo, co ty ta otázka, že ti našla konečně Chelsea recept na střelání gólů? Už jsme spomínali těch 8 v posledních dvou zápasoch, ale uh. na druhé straně mi to tak přišlo, že všetky těch 8 gólů vlastně bylo proti týmům, alebo jak je ještě viac zpětně dozadu, že dva góly a tak dále. Že to bylo všechno proti týmům, které chcou hrát fotbal. Ale co Chelsea a ty hmm. naši autobusáři, že tam to nebude velký problém, protože ten Jackson mi stále, hoci dále teda z Goal City, že výber mě je stále, stále mi přijde jako hráč, hráče do takých těch, povím to, rychlých transitions, nebo nějakých protiútoků, hm. a viděli jsme, čo, že se Chelsea trápí uh, strelecky při fakty takých těch našich betonároch. Tak. Jo, určitě, tak já myslím, že teď, nebo až budou další zápasy proti těm zataženým obránám, tak se ukáže, jak vlastně na tom... Uh, ten útok je, protože pro, proti všem těm lepším a top soupeřům si myslím, že jako Chelsea nebyla horší, i, i bych prostě o, si myslím objektivně řekl, že herně o, kolikrát ty soupeře převyšovala, nicméně o, pak jsme viděli zápasy, prostě West Ham, Luton na to nemá asi ještě takovou kvalitu a fyzicky samozřejmě odpadnou, ale nevím, West Ham, Brentford, Nottingham, to jsou všechno týmy, kterým stačí vyhrát 1-0 a podřídí tomu vlastně úplně všechno. Je nic jiného, než ty body nezajímá, takže nevím, jestli na to bude otázka Kunku, nebo třeba na to může být otázka prostě nastavení v hlavách těch, těch hráčů, který teď se třeba budou dobře, že se začali dávat zase góly, že to prostě jde, tak uh, už, uh, protože to zase není tak, že by v těch zápasích proti těm betonářům nebyly šance. Tam ty šance jsou, ale končí prostě tak, že o, to zakončení je spíš komický, než o, vůbec jako zakončení. Tak možná Může i ta psychická pohoda. Jako. Myslím si, že určitě víc než Jackson. O, už jenom kvůli tomu, že je na to takový stavěný a určitě je to víc devítka než, než Jackson. No. Nemysl si, že za zbroje je prostě něco, jako nějaký kladivo do vápna, zatím, ale určitě se do těle těch soupeřů hodí víc. A myslím si, že s tím i plánuje početíno, protože Fulham taky nemá problém hrát víc zezadu, i když si myslím, že ne tak jako třeba Brentford s Nottinghamem, ale když na Fulham vlastně poslali broju nebo poslal tam počet no, tak si myslím, že přemýšlel nad tím, že v tom vávně prostě je to větší bět než, než Jackson. Mhm. Jinak zlepšený teda útok, o, jako Zdůrazňují i tyto čísla, že například straly na bráno proti minulé sezóně takmer o jednu strelu na 90 minut alebo na zápas viacej pro Chelsea, takéž dotykov v superovej 16 o nějakých 8 viacej. Počet strálených gólov na zápas o 0,75 viacej v této sezóně a taktiež XG je v porovnaní s minulou sezónou, kde to bylo 1,32 teraz na úrovni 2. 13. Luky, na Hero budeme preberat uh, ty špekulácie spojené s útočníkom a ešte s někými ďalšími pozíciami, ale začneme tu aspoň takú tému, že ako rozlúsknuť, povím uh, poviem, tu, poviem tu takouto, uh, zohu, <coughs> tému, že Jackson, Jackson, Broja, případně Enkunku a ešte tu máme stále je tu novou posilu, o ktorej sa budeme rozprávat rozprávať na Hero, že vlastně, ako to vidíš ty ten súboj, povím to tej trojice, a ktorá tam dáme toho Enkunkuho, a čo ještě hrávíš na ten příchod toho útočníka, že to taky může výrazně změnit situaci, ne? Jo, jo, 100%. Jako za mě Enkunku hrát bude, ať už to bude v útoku na desíce nebo vlevo, ale uh, jsem přesvědčený, že hned, jak se dá 100% fit dokupy uh, a možná z začátku bude nějaký zápasy chodit z lavičky, že jo, protože um, má aktuální početný no... důvod posadit uh, Gallaghera, Sterlinga, Palmera? Asi ne však. Asi ne... Ale při příležitost těch posadí. <laughs> přesně tak, přesně tak. Vymyslíš jako že... si, co potřebuješ, jo? Za mě furt. Víš, že máš takový vlastně rostl těch hráčů, že ne, ne jako hned, ale prostě někdy těch prostě nepotřebuješ, aby ti běhal Gilliger všude, potřebuješ, aby Kunku vymyslel gola, jo? Mm. No a potřebuješ i prostě jako pro, produktivitu primárně, a to je to, co Enkunku by měl přinést. Otázky, jestli to přinese, ale minimálně by to měl přinést. Měl by přinést kreativitu, produktivitu obecně. Což Palmer prostě hraje dobře, ale ze hry nedal ani jeden gol. A ty prostě potřebuješ někoho, jako je -ku, který ti tam prostě má minimální potenciál dát prostě klidně 15 gólů v lize, že jo? Mm -hmm, tak. To jsme si, si někoho od něho slibovali, že by on mal být tím nejproduktivnějším hráčem. No, jo, jo, jo. A, a, podle mě, ať už to bude, jak říkám, křídlo, desítka nebo útočník, tak Enkunku si myslím, že ve zbytku sezony bude klíčový hráč Chelsea. A ta otázka Broja, Jackson, Enkunku, po případě a ještě i ta špekulace o tom útočníkovi? Že čertu se nám to nějaké rozuzleně v januári, alebo jak no. to s nimi možno vidíš? Ještě dodám, že tam je Fofana v Unionu, mladý hráč. Hmm. A ještě přišel Washington, David uh, ze Santosu, myslím. A tomu je, tak teda pro... lávičky, ne? Tomu je 18, takže ten jako má ještě podle mě času dost, hmm. ale uh, nevím, no. Hmm. Už jsou teda venku zprávy i od těch jako nejlepších reportérů nebo novinářů, že v lednu to nakonec si asi řešit nebude. Hmm. K mému překvapení se má řešit stoper, což uh, může znamenat, Dvě věci s tou, že prostě Fafa na trénuje, ale ještě dlouho se s ním nepočítá s tím, že Čalobach je určitě asi na, na odchodu z klubu a buď odejde, nebo si dovedu představit, že už uh, možná ani nebude hrát jediný zápas, protože nemám představu, jak prostě posadí ty, co jsou před ním, a to ještě vlastně nedostal příležitost ani Bady ašil, který uh, prostě v minulý sezóně byl jeden z těch mála, na kterého uh, se aspoň Most dobře dívalo. Nebo tak, přesně. a Nebo to může znamenat odchod uh, Silvy, který uh, mu končí smlouva. Před začátkem sezóny se říkalo, že uh, už je to poslední sezóna, on vlastně se ani nevědělo, jestli tuhle podepíše. Potom on sám říkal, že jsou prostě spokojený s rodinou, že děti jako mají Londýn rádi, chodí tam do školy a vypadá to, že jsou velcí fanoušci, Chelsea, celá jeho rodina, manželka chodí na zápasy, slaví s fanouškama, prostě cestou na stadion a tak. A um, Možná existuje ještě nějaká šance, že třeba, třeba, podepíše, ale tím, že se prostě jde hledat další stoper, tak spíš si myslím, že už se s ním nepočítá. No, ale ty se stal na útočníky, takže v lednu by asi neměl přijít žádný. Um, Budeme rozhodovat, že to je dobré alebo ně, ale co vravíš na toho, na toho broju, že přijde že toto to bude hmm. to adekvátné, co tam máte? Uh, nevím, nevím, možná mi ale zase přijde fajn ta věc, uh, že za prvý kol, kolik by si asi tak, uh, jakože Osimhen prostě z Neapole je nemožný podle mě v lednu, to i kdyby prostě poslal do háje se tak ten mu o to bude víc házet klacky pod nohy. Že by to nebylo tak, jako, že ho pustí z dobrý vůle, toho každý zná moc dobře. A Tony tam se furt spekuluje, že prostě Chelsea nechce kupovat hráče v nějakým pokročilejším věku, snad na 25 let. Jako, uh, úplně nevím, jestli se mi tomu chce věřit. Někdo třeba vzal, že kvůli tomu nepřišel Madison a že teď třeba není zájem o Tonyho. Uh, mně se Tony jako líbí a možná by se mi líbil i nejvíc, ale druhá stránka věci je, že prostě 9 měsíců on fotbal a Brentford pokud za ně bude chtít uh, 60-70 milionů, což jako nevím, jestli se tomu dá věřit, protože chtěli 50 mega i za raju, nakonec vezmu 27 a dělej charitu Arzenálu, takže <laughs> v tom se Rajovi, teda Frankovi nedá úplně věřit, ale zase mi to přijde fajn, že třeba to vedení nechce hned uh, nakupovat A chce prostě dát šanci ještě útočníkům, který jeden je vlastně furt skoro zraněný, a druhý vlastně ve finále není až tak číselně tragický, jak mu některý lidi nadávali. Takže a plus podpoření samozřejmě tým kunkem, tak možná to chtějí nechat do konce sezóny. Otázka, jestli prostě potom ty góly od nějakého spolehlivého útočníka budou chybět, ale co se, že než prostě v lednu za spolehlivého útočníka. Mm -hmm. Tomu se ještě právě. Právě dostaneme, Luky vyminovali jsme tu už nějaké ty pokročilé čísla, pokročilé XG, aktuálnou formu, která může být nějak, že může být nějak pozitivná, keď ťažko povedať, jako dopaknit ten zápas s Newcastlem, tam to může být asi nějaký trošku zvrat. Ale, čo ty vlastně očekáváš od Chelsea teda v najbližšom období do toho přestupáku, co se týká právě rozhodnutí otázky toho útočníka, nebo celkovo herného prejavu, získu bodov a tak? Protože jo, určitě bude já, podkaz o Chelsea někdy v januári nebo po januári, takže uh -huh, čo to vtedy uh -huh. očekáváš? Já, já bych se jenom vrátil ještě k tomu útočníkovi. Za mě, pokud by měl nějaký přijít, teď se bavím o tom lednu, tak buď by měl přijít útočník, který, o kterém jsou 100% přesvědčený, že to bude jich dlouhodobá jednička, uh -huh. anebo by neměl chodit nikdo. Uh -huh. Mně yes. nedává smysl nějakej uh, mezipřestup, experiment nebo něco podobného. Za mě Jackson a Broja potenciálně i Enkunku v tom útoku není úplně tragický. Samozřejmě, není to jako ideální, pravděpodobně s tím nevyhraješ titul, s touhle jakoby, trojcí. s ním lidem ale... I to je podle mě možný. Okay. A, ale určitě to není samozřejmost, ale možný to určitě je. A dává mi větší smysl jít Tady s touhle trojcí, pokud nebude k dispozici, mm, ať už chtějí Osimhena nebo, nebo někoho jiného. Jo, takže mě dává větší smysl, když už teďka někoho koupím, že těch experimentů s útočníkama bylo tolik, tak prostě si počkat na toho jednoho, který. Na toho skutečného nového drogbu. No, jako jo, ale jo jako no, nového novýho, drogbu, jako potřebuješ primární útečníka, který ti bude dávat jako raketu, raketu prostě gólů, gólů v lize pravidelně, že jo. No jasně, já Takže... to toho že nový drogba len kvůli tomu, že vlastně každý útočník v Chelsea, který přijde a je tmavé pleti, tak je okamžitě nový drogba. Jo, už, zes, jsme tak ich tu, to je... <laughs> už, jich tu mali zopár, to jasně. ani jeden v, klubě klube moc nevydržel a se neohrial. No a co teda vlastně jako od Chelsea, ty zápasy, nebo ten december nabitý, tak nějaká možná předpověď, alebo nějaké vyřešení nějakých otázok. Máš tam něco? Po, po, nevím, tak podle mě ono není moc co řešit, prostě potřebuji navázat na ty zápasy, které teďka byly, víš, Jakože tam asi toho moc jako nevyřešíš. Můžeš samozřejmě zkoušet varianty, zkoušet enkunku a na desíce, zkoušet enkunku a v útoku, zkusit ho vlevo, a podle mě klíč bude nalezení pozice pro Enkunku a tak, aby to se dělo do celého týmu. A mysl... já si tu obecně dovedu představit, že velký zápasy by mohl hrát Enkunku z kraje a ty zápasy, kde bude očekávaný, že Chelsea bude vyloženě dominovat, tak na desítce. To je asi z mýho pohledu, jak teď, a to jsem ještě neviděl hrát, tak, tak by mi to dávalo minimálně teďka zatím, největší smysl, protože podle mě nepotřebuješ proti Nottinghamu, aby ti Gallagher tam napadal na desíce. Mm -hmm. To je jako to vlastně pohled, ale zároveň proti, zároveň proti City si to dovedu představit, že tam hrát bude. Mm -hmm. Lubo, ty nějaké také zásadné otázky, které pro těla musí být nějak zodpovedané, alebo čo čekávek od Chelsea teda v nejbližším jako měsíci, měsíci a půl? No tak pravidelně každý rok je prosinec měsíc smrti. Proč Chelsea, když jsme neřešili starosti kolem desátého místa, tak většinou to byl měsíc, kde se odlouplo aspoň ta původní naděje se držet u toho prvního místa. Prostě ty prosince bývají tragický z několika důvodů. Letos se myslím, že se na to můžeme těšit, protože teda to vypadá, že se vrátí Nkunku, že se vrátí Lavia, takže tam ta rotace na ty zápasy může být vyšší, plus můžeme těžit z toho, že prostě některé týmy těch zápasů budou mít víc. Na druhou stranu, nebo zajímavý point je, že Chelsea hraje na štědrý den pro nás, 24. Mm. jedou do Wolverhamptonu, což je Od docela druhý. crazy. Což, jo, jo, aby stihli ještě kapra večer. <laughs> Takže, nebo co to tam jedí, jedí, jedí nějaký až potatoes a tak, ale to je jedno. Takže, o, Očekávám, že teď prostě, když se dávat góly, takže ten tým musí najít recept na i jiný typy soupeřů, který uh, musí porazit a samozřejmě přinášet, uh, proměňovat ty dobré výkony uh, do tabulky, co se týká tří bodů. Protože no, není to jako lehký úkol, ale je to to, co prostě teď musí přijít uh, a když to nepřijde, tak uh, prostě na nějaký lepší umístění ten uh, tým může zapomenout. Je to... Vlastně je to úplně jednoduchý, Hoši. Vyhraješ, máš tři body. <laughs> ale ne, o, prostě ne, musí jasný, navázat nekoliv. na to, že o, ty výkony jsou prostě stupňující, začaly se dávat gohly, ale musí přicházet tři body do tabulky, jinak o, prostě už o, to nestačí jenom ty výkony. Mm. Mm -hmm. Tak samozřejmě na výkonoch se nějak tabulku neposuněš je, nahor, tak vidíme například, co robí taky Juventus, ten je druhý. Výkonně otrasné, ale jsou tam a ještě možno vyhrajú skudeto, to by bylo asi za mňa. pragmatismu z vítězí. Tak ale toto by byla extrémní hra pragmatismu, kdyby vyhráli Ventusery, a... no, ale nebudeme nějak zacházet do jiných soutěží. Dobrý luky, jdeme teda na Hero. Yes, Děkujeme všem, kdo jste koukali, vidíme se příští týden zase u Rozkecána a budeme rádi, když se k nám připojíte na Hero a budete si číst velkou články. A streamovat zápasy. Přesně tak a s streamovat zápasy a tak. Takže jdeme na Hero, máme tam další témata a vidíme se příští týden. Děkujeme Lubovi, že přišel a zatím ahoj. Čau tě. Čau.